Okay. A možnost postupu. Zaujala vás naše nabídka? Pošlete váš životopis na adresu práce@radio.cz. Žijete jen jednou, tak zkuste změnit práci. Jak se tam sápe. Italský dodavatel matrací té nejvyšší kvality. Máme vlastní patentované pěny, vysoce kvalitní potahy, poradenství v oblasti zdravého spánku a nejvyšší zdravotní certifikace. www.magniflex.cz. Jsem Magniflex. Vyzvěte se se mnou. Probuď zvukovou kartu svého kompu a nalaď si vás online na Ty, dej to sobie.